Ahoj, děti! Strana 18 je zakončena čtvrtým cvičením. Vy už si čtete zadání. Počítej a doplň tabulku. Podobnou tabulku jsme měli u sčítání a to tam bylo napsáno. Sčítanec plus sčítanec rovná se součet. Tady je napsáno menšenec minus menšitel rovná se rozdíl. Pojďme se podívat, jak to s tou tabulkou a s tím doplňováním má být. Tak, máme tabulku v prvním řádku menšenec, druhé menšitel, ve třetím rozdíl. Co je menšenec, co je menšitel a co je rozdíl? Tak, menšenec to je První číslo u odčítání. Menšenec a od něho odčítáme menšine, menšitel. Menšenec minus menšitel, no a samozřejmě chceme výsledek. Rovná se a tomu říkáme rozdíl. Takže 30 minus 10 rovná se 20. Menšenec byl 30, menšitel 10 a výsledný rozdíl 20. Rozumíme? Tak pojďme do tabulky. Takže menšenec, menšitel a výsledek rozdíl. Vy si to můžete představit přesně takhle, jak je to tady. Takže první jsme udělali, tak to tam doplníme. A teďka menšenec, Menšitel a jaký je rozdíl? Představte si tenhle ten příklad jako 20, menšenec, od něj odčítáme menšitele, minus 20, rovná se, no jasné, rovná se 0. Tak, dva sloupečky jsme udělali a že byste ten zbytek zkusili samostatně, já si myslím, že to zvládnete. Tak prosím, dejte se do práce. Tak, jedeme dál, máme hotovo. Třetí sloupeček. Menšenec je 40, menšitel 30 a hledáme rozdíl. Můžete si to představit jako takto zapsaný příklad. A kdyby náhodou někdo nevěděl? Tak si to může představit i takhle, jako písemný příklad. Ale pozor, u písemného odčítání musíme psát minus, znaménko. No a vypočítáme 0, a kolik chybí do 0, 0, 3, a kolik chybí do 4, 1. Takže vy zde máte 100% rozdíl 10. Tak, 70. Je menšenec, menšitel 10. Jaký příklad tvoříte? Ano, 70 minus 10. Ať to vypočítáte pamětně nebo písemně, výsledek, rozdíl je kolik? Říkáte 60. No a poslední, 80, je menšenec, menšitel 20. Výsledek, rozdíl je. 60. Tak zkontrolujeme, všechno svítí zeleně. No a mě nyní napadá, že si můžete hrát takovou hru. Že myslím si čísla 50 a 30, jaký je jejich rozdíl. Výborně. Jako menšenec jste vzali to větší číslo, jako menšitel to menší, 50 minus 30 rovná se a říkáte, že rozdíl je 20. Můžete si zahrát i takovouhle zajímavou hru.